Vítáme vás v Trvoušanech, v místě zvaném Štouralov, v místě, které využívají všechny naše spolky, od sportovců přes mladou chasu až po děti z mateřské školky. A právě teď se zde chystají velké věci, tak se s námi pojďte podívat, jaké. Na zdraví! Lovu zdar! Nabídněte si! Sportu zdar! Rej! U nás se zkrátka žije. Prostory a zázemí už ale nevyhovují našim aktivitám. Co včil? Uděláme s tím něco? I malým příspěvkem nám pomůžete uskutečnit náš sen. Oživujeme Štouralov, přidejte se k nám.